Hele, líbí se mi tu moc, protože já mám rád střechy budov. A právě se nalézáme na střeše jedné z kolejí jižního města. Máme tady natažený 3 krásné lajny, jsou tady kamarádi. No, hodně se lajní, vítr fouká, takže příjemně není vedro. Já nesnáším vedro, což jsem očekával, že bude, protože fakt svítí. A s tím krásným větrem je příjemně, chladí mě to na těle. Už jsi chodil nějakou lajnu? Chodil jsem tu nejkratší, ještě mám v plánu přejít tu prostřední a nejdelší. A co od toho očekáváš? No nevím, třeba nabalím nějakou holku, co dole kouká. Akorát je blbý, že jsme hodně vysoko, takže pak když přijdu dolů, tak nikdo neví, kdo to byl, no. Kdo to tak zandal na té lajně. Jsem byl tričko, ale každá pozná. Vůbec, tady jako přijde mi, že obecně v posledních letech ty slackliners hrozně nabili, že jsou tady fakt samý jako pumpičky. Samý nabitý, jako Štěpán, ten je jasný, to je dlouhodobě největší pumpička ze všech. Nevím, Peňa, hele, toč to, Peňa, ten taky podle mě nabil jako na formě. Já tam vidím ty tvary prostě. A vidíš, že už mu to funguje. Potom tamhle Ondra Málek, hele, ten podle mě zapracoval na zádech. Mu obrostly svalama. Takže myslím si, že co se týče tělesných schránek, tak slackline prospívá lidskému zdraví a svalům. Myslíš si, že slackline je dobrý sport pro formování těla? To určitě. A musím to dělat často. Rostou ti z toho víc svaly? No to moc nedělám, takže už moc ne. Ale když jsem to dělal, tak to rostly. Byl jsi ve formě, jo? Jako krychličky, hranilo se to. Jo, já jsem byl pan hranatý. Peňo, pojď, já tady jenom znásilním Peňu. Tak Peňo, co bys tady řekl na tu hudbu, co hraje tady od spoda ze stage? Jo, na tu hudbu, ale je tam nějaký repík, je to, připadne mi to něco dost, jako když Ondra Málek pouští něco v autě, takový podobný bukva věci. Pokládám, že backstage s Pípou. Rozhodně jsem za, ale bohužel budu ještě řídit, takže si dám 2 pivka a pak v 10 abych byl jako fresh. Ale pak se zbombíme u Ondru, prej. Kluci z kapely říkali. Počítám, že zažiju nějaký dekadentní večírek dneska v Praze. A chtěl bych se tady zeptat, jaký tady padají výkony na slacklinách. Slyšel jsem, že nějaký osobáčky. Je tady taková kontroverze, je tady jeden takový Dave Blažek, který tvrdí, že poslal lineu a přitom spadl prostě 5 metrů nebo 10 před koncem. A takhle to podle mě jinak funguje, obzvlášť, když tady se ty liney dají úplně brutálně docházet, jako úplně safe. Ale já mám za to, že on to pak ještě potvrdil, že všem jako vytřel zrak, když s druhým přechodem tu lineu poslal. Tady to pak potvrdil, ale v mém srdci už mu nikdy nebudu věřit prostě. Hele, ale tak takovouhle kontroverzi si zažil každý z nás. Občas jako si potřebuješ trochu to zalhat. Že jo, Luky, uhlíčku, turbane. Ne, turbo ne, tady poctivej. Možná tvoji kámoši z Francie, ale jako my tady, vole. To rovnou smáš, jo. Kámoši, je to dobrý, jdem dál. Jdeme tady vyspovídat další. Máme tady dalšího současníku. Legenda pražské triklinové scény a obecně jeden z nejsvalnatějších týpků této střechy. Jak se ti tady líbí dneska? Děkuju, Denny. To byly hezký slova. Vážím si to moc. Dík. Hezký. Moc hezký. Sluníčko svítí. Budu jak růžový prasátko zítra ráno, ale někdy to přijít musí. Pracuješ na opálení, já taky. Jo, poprvý letos, víš co, to musí, jednou to někdy přijít musí. Ne, jako krásně fouká, chladí to, zároveň se spálíš krásně a taky si zkusíš lajničku, viď, tak jsem si zkusil lajničku. Zalajnil jsi? Polajnil jsem, 3x jsem spadnul a dobrý. A co obecenstvo dole? Třikrát spadnul. Ne, na 3x jsem to skoro přešel. Asi 15 metrů na konci už jsem do kladečko. Na triklinera dobrý. Souhlasím. No ale počkej, ty jsi nebyl na prvním závodě triklinového poháru, jak to vysvětlíš? Jak nám to vysvětlíš? Je čas dát prostor mladším. Mladším silnějším.
Tak děkuju ti za rozhovor. Rádo se stalo. Okay, good luck se střihem. Nebo se zalejvem. Jeme, no to nevadí. Máte zapalovač někdo? Ježiš, teď jsem šlápnul něčeho mokrýho. Je to voda. Ten jako první se budu ptát já tebe, máš zapalovač? Já zapalovač nemám. Nemáš, jo. Tak to trošku zkazím. A já bych nerad, abych byl tady spojovaný s omamnýma látkama. Dobře, tak jak se máš, Denny? Já se mám krásně, teď jsem ve stínu, já jsem jako hodně... Byl v horách někde, viď? Ne, nebyl, nedlouho jsem nebyl v horách. Ne? Já hodně špatně snáším vedro, takže teď mi je ve stínu výborně, ale tím, jak tady dneska fičí, tak jsem úplně nadšenej z toho počasí a je mi tady dobře na té střeše. Je to parádní, já jako vítr na těch lajinách úplně boží. Já jsem poprvé je to, ve větru, takže... Je to jeden z faktorů, který hrál roli v tom, že si přešel svůj osobáček dneska po první kilo? Určitě jo, protože když jsem šel tam, tak foukal úplně krásně, byl stabilní vítr a šlo se to úplně samo. Cestou zpátky mi přestalo foukat a už to nebyla taková pohoda, už jsem padal dokonce cestou zpátky, takže fullman to není, ale potvrdil jsem to, co Luky nazval, jakože, jak to nazval, špatný přechod, Luky? Jo, byla tady kontroverze, žíry se rozhodla, tady se šuškalo, že prostě to nebude uznáno, tenhle ten přechod, ale pak si všem vytřel zrak, jo, svým potvrzovacím přechodem, takže myslím, že už je to potvrzený, ne, hotovo. Já, jako Luky říkal, že to musím potvrdit, tak já jsem si z toho nejdřív dělal srandu a pak jsem řekl, že teda asi by to bylo dobrý, aby jako... Přišla Káťa, aby si ze mě dělala srandu a to já nemám rád. No, já jsem měl za to, že tady mezi slacklinerama vládne přátelský duch a přitom tady na kamaráde nenarazíš, sama svině a zmije kudli v zádech. To takže život, jako z toho slacklineringu se stává dost soutěživý konkurenční boj. Že mám radost, protože to zvyšuje morálku, prostě už to není takový to batikovaný přáteleníčko, srdíčko, všechno fajn, jo. Měli jsme dělat reklamu na slacklining. Je už konečně se do toho začíná dupat, jako. Jsou tady samý svině. Jak za starých dobrých. Denny, kdy mě vezmeš na Matterhorn? No, to jsem se s tebou chtěl pobavit. Můžem to spáchat. Tak Matterhorn někdy srpen září se chodí ideálně. Tam vyběh někdy, no. Tak můžem